a pánové, zastavte své kroky. Představí se vám performanční lobby muslimské ženy Komunistická strana Vatikánu a brněnské vodnice. Milujte toto město, je to jediné město v Evropské unii, které se snažila vyhrát korupce, kde se nekrade, kde jsou nejinteligentnější taxikáři ze všech velkých měst, kde všechny skleněné obchodní domy budou časem zapsány na památky UNESCO. Na noci pracuje pro blaho svých občanů, tak pražský magistrát je jediným magistrátem Evropské unie, který se snaží, aby nám všem bylo co nejlépe, aby toto město prosperovalo a nebylo v červených číslech. Žijeme v nejlepší době, vládnou nám nejlepší a nejkvalifikovanější lidé, toto město prosperuje a nemá nejmenší problém. Nikde se nedaří umění a kultuře lépe než v tomto městě. Nikde nejsou menší nájmy než v tomto městě. Nikde se nekrade méně než v tomto městě. Žijeme v nejlepší možné době ze všech dob. Na hradě sedí český politický Kaddáfi, který se stará o naše obecné blaho. Na jednoho poctivého nálezce připadá 7860 recepčních, 5000 číšníků, 1500 exekutorů, 500 roznašičů kapavky, 5 mimozemšťanů a jeden člen skupiny Gumaguar. Žijeme tak, jak nám radí všechny televizní stanice a Mladá fronta Dnes a nemáme se čeho obávat. To je jiný zase asi. No, pejde. Dámy a pánové, soustřeďte svůj pozornost na performanční prokladaci muslimských žen Komunistické strany Vatikánu a brněnských vodnic. Jeme nejlepší možné ženy, které jsou
pěkně, můžu, mám dotaz. Co přesně znamená, co tam je napsané? Aby jsme byli taky v obrazu a věděli. Malá strana. Ano. To byla studentská čtvrť. Čili jste písal? Tak, jsou tam politici. Ne, já myslím úplně od začátek až na konec. Já. My se vydáváme jako za muslimské ženy. Ano. Protože já sympatizuju Maroko, Kuwait. Kazachstán. Ale stejně tak, sympatizuju prostě s každým náboženským hnutím, který je progresivní a který proti tomu západnímu stylu. Ale každý zemi má právo mít žít, jak chce. Každý zemi má právo a s tím věřit, jako náboženství, jako každý. A musíte být taky stejný, jako respektujeme vaše. Praha, v Praze je největší korupce. Bohužel. Tady je to nejhorší. Tady prostě vládne korupční mafie. Proto, jako aktivisté. Ale oni musí na to přijít sami, protože když začne... Příteli ne, to si dělá. Ne? V životě nemůže na to přijít sami. To určitě. Já jsem z Maroka. Z Maroka. U nás taky to máme to samé. No já vím, co se tam děje a v Libii. Všude to vím. Ale tady je to nejhorší. Rozumíte, tady jeden člověk, který je jako prezident, ten vládne už 20 let. Rozumíte, že ten člověk, který musí jít pryč. A proč tady mluvíte na začátek o muslimské ženské, když vám to netýká, nebo spíš prostě, jako každý respektuje náboženství, jako vychodíte prostě, do kostela. Vy mluvíte jako o té muslimské ženy. To je na to vysvětlování. Nebo třeba co tohle máte na sebe. No, a víte o tom, že v Evropě se dělají všechno proto, já nevím, vy jste proto, aby tolerovali. Ne, my jsme proto, aby každý vybral, jak chce. Ale jo, to rozuměl přesně. Ale tady to... ve Francii, v Německu, tady prostě jsou zákony, aby ženy nenosily burky, ať je nosí, mě se burka líbí, proč by neměly nosit. Ano, samozřejmě. Je to pravda? Aby nosili burky, ale nejste žena. No ne, to je jedno, ale já můžu svůj souhlasný názor vyjádřit tím, že si na sebe vemu tu burku, je to tak? A vy myslíte, že každý může vybrat, jak chce. To není žádný útok na vás. Ne, já to nebylo tak. My jsme jenom jako to nepochopili. Já jsem to nepochopil, tak jsem to chtěl jako já vím, že někdy to mezi kulturama jako. Prostě nefunguje, to sdělení není. Jo. Tady je to vyladěný jinak, než u vás prostě. Jo. Takže nebojte se, to není nic proti. Jako vy spíš mluvíte o ta toleranci. To je zrovna, co chcete jako říct, takže tady ještě neexistuje. Ne, tady není žádná, tady absolutně, to je totálně země bez tolerance. Co? A myslím, že každý to ví, jako tolerance ani demokracie neexistuje v celém světě, nejenom tady. Jako jo, ale ne. Tady hlavně není demokracie žádná. Ta v celém světě není demokracie. Jo, je, takže... ale postupně, to jako trvá čas. Pochybuji. Tady není žádná. Slečno, taky dobrý, s náma souhlasím. A děkuji za vaši čas a vysvětlení. Ne, to si nevysvětlujte ve zlým, opravdu ne. Já opravdu nevím, já jsem chtěl, já jsem takový zvědavý a chci jako prostě pochopit všecko, jako jste nám dal nějaký, jako prostě taky, tak jsem chtěl jako To nemělo být jako nějaký příběh se začátkem a koncem, to je jako výjev. Takže to prostě už bylo, to se stalo.